Kam jako mám tam pernout? On perne insta pryč, když za ním pernu. A pokom... Já jsem úplně zmatanej tou hrou a vůbec nevím, co se dělá. Dobrý, já boxu a to je bu. No, to se stane jenom mě tam vlastně. To je dobrý, co děláš, kámo. Kurva, on je decent. Ne! OK. Ten někdo podkopává. Kámo, prostě jde třeba tak 1000 lidí kolem nás zase. Halo, bude se něco dít? Kámo, co? Já přesně kvůli tomuhle nebudu tu pulse fire. Přesně kvůli tomu totálně hovno zbraň. Počkej, já mám 5 nabití a načítá se další, what? To co je za bug? Našel jsem mi 6. nebo se to resetuje? Na 10? Jako kamu kdy ta bazuka měla 10 na použití, tak to jako bylo lepší. Ne, já mu nechám. Na. To se stane jenom mě tohle prostě. Prosím, pusti dovnitř! Kamo. Prosím. Jestli mě. Na. Dřív tak byla, to byla bandáž bazuka. Co je tohle za lobby, kámo? Já jsem přijel, kdo vyhrál nějaký nový mošpit mod, prostě jsem přijítal pořád někdo další a další a další a další a další. Nejde to podkopat nějak? Just face off. Kamo, kuk to včera v těch kotkách, ta mapa jako, tam tak to bylo úplně malý, to jako jsem nepochopil, co bylo. Takzvaně mozek nepobral. Prostě jedna místnost, kamo, to byl totální, to byl vyloženě možný. Ježiš. Co je zase za tejpka? Má spas prostě. Jebu na to, sebevravda, aby ji předil jsem. Co z něho za loot? Kam tady má každý nejlepší loot? Čádáme. Kaš? Teď učím na chvilku. Mám letí pryč. Odkud? A vidím ho. Ne, to mám tak fuck snipe. A tam to vystral. Pusy, dobrý, jdu pryč. Čus. Kámo, chci, aby ve Fall Guys byly jenom starý mapy, abych každý den dával 10 minut. Protože ty starý mapy byly nejvíc easy. Takže by tyhle byly nějak extrémně hard, ale spíš jsou víc o RNG. Kámo, čum na to, co to je prostě? Co je tohle za lobby, kámo? Ty jdeš jako kam?
jako já jsem docela magor, no, jakoby. Jako kdybych myslnul ten shot, tak on by mě svým SMGčkem rozjebal na sračku. To jako... No takže psychopat, pojď. No, pak je, je prostě tady tenhle týpek a pak je tady ten zbytek, no, prostě. Čau, kára. Tam je týpek. Teď dostal z dropu snipu a snipnu ho. Tak, nesnipu. Můžu se nějak zaboxovat, bez toho aniž bych dostal. Fuck out. Pusy, dej mi to, nazdar. Nazdar. Abych mohl dostat headshot snipe, bylo by to kompletní. Jdem pušovat. No to mám pro kempy na ne tý hovina. Jeba. Ne, uklidni to. Jako vážně. Ok, to seru, já se obejím, že jsem snipe. Jo, ještě si zastřílíš, jo? Ty metko. Kam tohle už je extrém, ale. To je jak, já jsem připadal, kdyby tady hrál nějaký launchpad race nebo tak něco. Nice, tady je týpek za mnou, no tak to je super. Prosím 200. Že bych pednul na tamtoho? Jo, udělám to. A mě zkusí snipe, co dělá? Hele, potřebuji matro, takže doufám, že máš všechno matro na planetě. Ježiš, z něho se stane nejlepší hráč zase. Když já jipadnu, tak budu moc vysoko. Ne, to je sračka tohle. Počkám na to, no. Kamo, víš, že tam třeba rotujou dva týpce, ale chápu, že tebe to nesere. On po nich ani jednou nevystřelil. On po nich ani jednu nevystřelil. No tak vám jebe. Počkej, tam pednuli všichni tři? Aha. Kamo, ty jsi jako na mě zasedl, nebo? Proč jedinej na kouču mi jsem já? No to ne! Co mi? No okej, okay. Čiží dáně skrze. To je 1v1, to pořád ještě není 1v1? No tak vám jebe, hoši. On je... Kámo, co tohle je za hráče? On prostě je nahoře. Rád bych. Tak já hraju na čas, já mám tu bazuku.
Let's go, final showdown. Get the fuck out. Let's go. Pump it up, whip out me. Kurwa! Tak nie zawyszło mnie to. Chciał sam to zajebać do dropu. Chciał. Chciał sam do dropu, bo wziął. GG. Den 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 den